na pražské burze do příštího roku vidíme jako nezajímavější především bankovní sektor. Když se podíváte na komerční banku i Monetu, tak jsou oceněny poměrně nízko, okolo 12 násobků zisku očekávaných na příští rok. A přitom především komerční banka nabízí expozici vůči rostoucím úrokovým sazbám a má vysokou návratnost. U Monety zase vidíme vysoký udržitelný dividendový výnos, který v poslední době nebyl příliš atraktivní, ale myslíme si, že už může dojít postupně k sektorové rotaci i směrem do dividendových titulů. ČEZ vidíme jako akci vhodnou pro dlouhodobější držení. V minulém roce už poměrně výrazně reagoval na zlepšení na energetickém trhu a na růst cen elektřiny. Nyní je oceněn poměrně vysoko, nicméně energetický trh má dlouhodobý cyklus a ten pokračuje, takže předpokládáme pokračující postupný růst cen elektřiny. Po obrovském nárůstu v minulém roce už bychom byli opatrnější na akcie likérky Stock Spirits, které se sice podařilo stabilizovat tržní podíl v Polsku, dokonce začíná tržní podíl mírně růst, nicméně je to z velké části za cenu klesajících cen produktů a roste především v méně maržových segmentech. Tak já bych zejména vnímal pozitivně finanční sektor obecně. I my vlastně máme v našich doporučeních koupit pro všechny akcie obchodované na pražském trhu. Pokud bych měl jmenovat jednu z nich, tak bych zmínil Monetu. Mně osobně se Moneta líbí z několika faktorů. Nabízí štědrou dividendovou politiku, roste jí objem poskytnutých úvěrů, naopak objem úvěrů v selhání klesá. A celkově se mi zdá, že i investice do digitalizace by mohly přinést v příštích letech dodatečné zisky. Co se týká akciových titulů, které v současné době doporučujeme držet, tak tím je pouze jediný a tím je telekomunikační společnost O2 Czech Republic. I tato společnost nabízí velmi zajímavou dividendovou politiku, nicméně mě osobně u ní chybí nějaký větší růstový potenciál pro tržby a zisky a z tohoto důvodu si nemyslím, že by v těch následujících kvartálech měla cena akcí této společnosti jít výrazně nahoru. Doporučení prodávat pak držíme pro textilku Pegas. Já se tam zde obávám především stažení akcí z burzy, což by mohlo přinést výraznou nelikviditu pro tyto akcie. Vlastně současní minoritní akcionáři by mohli mít problém se vůbec těchto akcí zbavit. Navíc pokud dojde ke stažení akcí z burzy, tak ta informační transparentnost bude výrazně nižší a v neposlední řadě pak musím zmínit i to, že nový majoritní vlastník zamýšlí zrušení dividend. Takže celkově pro mě textilka Pegas je velmi nezajímavá investice. Na české akcie jsme pro rok 2018 stále lehce pozitivní, ale bude potřeba si vybírat. Obecně by mělo dojít k růstu úrokových sazeb, to znamená, že trošku preferujeme bankovní a pojišťovací sektor. Zajímá vás Moneta, která by mohla vydělávat na tom z té její kapitálové pozice a nabízí poměrně zajímavou dividendu. A zajímá nás společnost VIG, která ze střední Evropy bude profitovat a rostoucí sazby by jí pomohly k nárůstu vlastně zisku z jejich technických rezerv. Naopak držet bychom doporučovali akcie českého ČEZu. Tam byť ta dividenda objektivně klesá, tak stále ČEZ má dobrou kapitálovou pozici, aby ji udržel a udržel poměrně solidní dividendový výplatní poměr. Zbavovali bychom se naopak akcí Pegas Non Movens a Fortuna.
Domácí akciový trh má za sebou velmi úspěšný rok 2017, kdy to byl jeden z nejúspěšnějších rok za posledních 5 let, a mírným optimistou bych zůstával pro rok 2018. Domnívám se, že neuvidíme asi tak výrazný růst jako v letošním roce, ale přece jenom ten dividendový potenciál českých akcí tady stále zůstává. Myslím si, že domácí ekonomika bude stále poměrně vykazovat dobrou výkonnost. Česká národní banka bude zvrat úrokové sazby, což bude vyhovovat bankovním titulům. Pokud bychom se podívali obecně na jednotlivé tituly, tak nadále preferujeme akcie ČEZu, které si myslím, že se dostanou poměrně výrazným způsobem přes hranici 500 korun. Z bankovních sektorů bychom nejvíce preferovali si akcie Monety, které mají velmi zajímavý dividendový potenciál, ale rovněž i kurzový posun zde spatřujeme poměrně zajímavý. Z menších akcí se uzavřelo několik investičních příběhů v letošním roce, ať už je to Pegas, který byl převzat, a nebo akcie Fortuny, které pravděpodobně budou možná i staženy z trhu po té, co by je vlastník ovládl. Ale možná bude zajímavé sledovat z investorského pohledu akcie Kofoly, kde se rovněž bude řešit prodej jednoho většího podílu a možné spekulace ohledně prodeje podílu v akcích CME.